Vážení dámy a pánové, já vás vítám u 1.2, to znamená druhé epizody našeho Let's Play šílenství na hororovou akční sci-fi hru s názvem Soma. Minule nám pan Menší chtěl vyšetřit mozek, ale my jsme se k tomu nedostali, teda pan doktor, no teda on doktor vlastně není nic, s čím se nám minule svěřil, takže bez dalších keců pustíme se do další epizodky. Jdeme na to, pane Menší, jsem tu, tak jdem na to. Prosím, sedněte si. Už jdu na to, klídek, kámo, vypadá to jako křeslo z nějaké sci-fi filmové, nevím jak dál, prostě došlo mi slova. Jdem si prostě sednout. Kámo, takovou prodlužku mám dole pod komplem. Takhle se skenuje mozek. Okej. Okay. Pičo, takhle se dává, vole, kazeta do videopřehrávače, ne? Magic. Dobře, teď si projdeme pár údajů. Jmenujete se Simon Jarrett. Ano. Toronto, Kanada, David Manchi. Narozen 1988. Ano. Horizontální neurograf, verze 6. Dobře, to by bylo. Bude to bolet? Asi tak, řekněme jako focení na občanku. Indiáni si mysleli, že jim foťáky kradou duši. Vážně? Tak doufejme, že se mýlí. Připraven? Řekněte, sír? Sír! Ou. To nebyl obyčejný rentgen. Kámo, já na rentgenu byl párkrát a to je... Vteřina, jdete pryč. Co se stalo? Kámo, halo? Doktore? Doktore Manchi? Haló? O kurva! Kámo, co to je za grafiku? Jak jsem se sem kurva dostal? Ou. Kámo, nebýt sprosté. Sprostí lidé budou stejní jako já. Nebude je mít nikdo rád. Jenom... Malá zmínka, víte, že to je všechno v ruský? Já rusky neumím, já jsem si vybral jako němčinu. Servisní? No, to je jedno. Instalátor Omtil čipu. No kámo, co to je za sračku? Sračka. Ty věc je toto. A, počkat. Já to jenom zavřu dvířka, kurva. O. O, počkej, já to rozbiju, že? A, kurva! Jaha! Ups. Kam jsme se to dostali? Byl zavřený, nás tam někdo zavřel. Halo? Kurva, tohle se mi přestává líbit. Já už bych se nejradši na to vyprdla. Tady je nějaká jídelna. Tady něco teče z vrchu, kámo, fuj. To je ropa, našli jsme ropu, budeme boháči. Co to kurva je? Je to ruský, takže mě to moc nepomůže, ale OK. Tak. Tady nic není, nějaký poárky. Jo, počkej, načipujem si tu ropu do kalíšku, pojď. Načepuj to. To je bezenej kalíšek, něco jako když mají v KFCčku. Jdem na hajzli? Jdem na hajzli. Jdu se z toho vysrat. No, asi ne. Fuj, kámo.
Tady klímoška nebo něco podobného. Funguje tolik, než jsme čekali. S otvíraním dveří teď mají problém. Uzavři jich co nejvíc. Nesmíme jim dát šanci. Dobře, uzamknul jsi tovární depo? Jo, teď běžím uzamknout komunikační místnost. Nezapomeň na únikovou cestu. Neboj, dostanu tě do téty. Jen se musím ujistit, že máme dostatek energie. Buď opatrný, Karle. Kámo, Karle! Jak jsem to udělal? Co, jak jsi udělal, kámo? Já myslím, že to je nějaké nahrané... Prostě, nahraný data. Ochranka. Hej, kde je nějaká security? Jak se to otvírá? Aha, nijak. Nicméně, zavírali celé tady to podlaží, celou tady tu divnou budovu. Nebo kde to kurva jsme, zavírají před něčím. Hangár robotu. Hangár robotu, to nezní moc jako fajné, co si budem. Kámo. Ale nechci být zlej, ale víte, co se v sci-fi filmech, co se stane s robotama. Vždycky chcou ovládnout svět a že lidi jsou prostě nepotřební. Oh shit. Co je tady ta modrá sračka všude svítící? Hele, jeden se pohne a posedu se. Kámo, vole. Pohneš se a dám ti do huby. Co jsem udělal? Tak co? Umíš taky mluvit jako ostatní? Nemluví, dejká jenom. Co seš zač? Počkej, dám ti trochu montážního gelu. Ale montážní gel? Mně mi to všechno přijde nějaký divný. Nic neříká. Teď tě budu muset vypnout, fešáku. Takže dobrou noc. Kámo, vole. O. Co je? Co se stalo? Hochu, tam něco turma prošlo. Ty kokso. No nicméně, co zatím nějak jako moje myšlenky, abych vám prostě řekl, co si o tomhle myslím, tak prostě tady ty roboti se nakazili, já nevím, podle mě tady to tady ty světýlka nebo něco, to jsou nějaký prostě nějaký divný kořený a to prostě díky tomu ty roboti možná ožili nebo něco. A hele, znáte filmy, znáte sci-fi filmy, kde jsou roboti, znamená, že roboti prostě přestanou respektovat lidi a začnou je vyzabíjet, to je prostě klasika. Roboti jsou nespolehliví. Nicméně, chci jít tam, kde to něco tady rozbíjelo. Haló? Tyve, tady je to taky, vole. Tam něco chodí? Kámo. Aj zavřený. Oh, co je? Co je, kámo? Méně hlučný a snižuje nebezpečně odhalený? Pičo, a kde něco je, vole? Tady nic není, vole. Pičo, co je? Ty vole, tam něco je, vole! Kámo, co tam je? Hej, kámo, je to zavřený, takže to nechám zavřený.
Vole, nebudu to pokoušet, kámo, pak ze mě z toho vyleze nějaký kyborg, vole, a usekni mi palicí. Kámo. Bacha, k tomu nepolezu. Jinak mě to zelektrizuje pitlík. Ty vole, to se mi nelíbí. Já nechci jít tam, kde dělal někdo bum bum bum. Nemůžu jít tudma? Ne, to nikam nevede. OK, tak půjdeme tam, no. Když jiná cesta nevede. Kamo, všude tady teče ten divný slíz. Hochu, tady je někdo mrtvej a nemá hlavu. To je hnus velebnosti. To je člověk. No, to necháme radši bejt. Nicméně... Co je toto? To nám pomůže. Není k čemu. Prohledej svůj inventář. Mačkám na tep. Já mačkám na top a nic, vole. Tak teď já půjdu tam, ne? Prostě rovně. Tam ty ochránce, tam jsem potřeboval tady ten omtel, nebo co to je. Ty vole, co je, co je, co je? Co to je, vole, co je tam? Kámo, co tam leze? Piča, vole. Co je? Kámo, já jsem nemyslel, že to bude tak strašidelný do hajzlu. Otvírej. Tak to si děláš prdel, ne? Tak to jsme v háji, vole. To na to nefunguje. Tady zavřem radši, vole. Už se něco dělá, už se něco dělá. Servisní konzole Epsilon 3, včetně sedadla pilota, aktivována. No tak to je hezký, ale co teď, vole? Třináct dnů zbývá, vole. Simon Jere, to je hezký, David Menchie, Toronto, operace. Co se toto prdele stalo? Vítej zpět, Louis Mewon? Nevložen. Ty vole, co je? Mozkový číp? Nějaká pomocnice Jane? Já mám nějaký mozkový číp v hlavě, nebo co? Musím něco odemknout do prdele. A nevím co. Vím, že ti řekli, že technici mají plný přístup do všech částí pátostva. To bohužel není pravda. Nechápej mě špatně, nechci ti stát v cestě. Vím, že udržujete tohle místo vchodu, ale jsou potřeba alespoň určitá bezpečnostní opatření. Nechci slyšet, že jsi vtrhl do karanténních úseků na Omikronu a nakazil tohle místo nějakým virem nebo s čím tady k čertu pracují. Co můžeš dělat? Tímhle můžeš otevírat dveře, v podstatě všechny dveře. Pokud to nepůjde, tak je mu něco špatně, nebo tě tam někdo nechce. Takže co uděláš? Nevím, vole. Tenhle omnitu strčíš do terminálu a pokusíš se přes něj dostat. Jak jsem říkal, někdy narazíš na místa, kde nemáš co dělat. Prostě najdi způsob, jsi přece inženýr. Co dál? Dej pozor na svoje vybavení. Nejednej hloupě. To myslím vážně. Jmenuji se John Strohmeier, bezpečnostní pracovník Pátos 2.
Mám kancelář na Tétě. Zastav se, pokud budeš mít nějaký problém. Hodně štěstí. Tak dík, vole, no. To jsi mi toho řekl, ty idiote. Co to jako je, do piči? Čip nalezen. A. Jo, takhle, jasný, tak už jsem doma. Bezpečnostní kódovač vylepšen. Dík. Hehe, teď můžu otvírat dveře. Co znamená ta trojka, by the way? Že můžu otevřít troje dveře tím, nebo co? Tak půjdem tam, to už otevřen ty dveře, ne? Pusť mě dovnitř, idiote. Ty kokso. Já jsem někde pod vodou. Halo. Elektrárně. To je chyba Epsilonu. To je jedno. Zavřeme tu věc a vrátíme se do tábora. Rozumím. Zavřem tu věc, kámo, tady se něco posralo, tady... To jsou zase nějací vědci, kámo, a... Klasika, zase něco pojebali, vole. Kámo, dívejte se. Nějaký virus, kámo, napadl jich žraloky. Všechno vypadá pořád stejně jak to ticho, kámo. Ty vole. Dívejte se, z těch ryb se něco děje, kámo. Ty byry... Ty vole. Čumte na to. Tělo a odlišnosti. Přilnavý montážní gel nedokáže setřást. Podivní rybí, wow. Kámo, gel? To je něco jako lubrikační gel? Ten by vám možná pomohl víc, vole. Proč jsem to udělal? Já nevím, jen tak. Moc se mi to jako zatím nelíbí, ale je to zajímavý, jako určitě vážení dámy a pánové, pokud tuhle hru jste ještě nehráli, tak si určitě zahrajte i s českým dubbingem od Phoenix Pro Dubbing. Já si myslím, že pro dnešek by to zase stačilo, vážení dámy a pánové, pokud se vám dnešní epizodka líbila, zanechte like, odběr či hezký komentář. Pokud se vám samozřejmě líbilo, určitě běžte na můj TikTok, kde stoupáme čím dál víc a víc, takže to by bylo vše a zase někdy čus bus autobus.